Druhá světová válka, část 24. Při mapování průběhu druhé světové války jsem dospěl k válce v Tichomoří. Jelikož válka v této oblasti byla, oblasti světa byla spojováním bitev jak na souši, tak i na moři, budu se zabývat zatím pouze boji na pevnině, protože, jak jsem již několikrát avizoval, budu se válce na všech mořích věnovat zvlášť. Japonci na začátku války obsadili několik tichomořských ostrovů, kdy doslova převálcovali spojeneckou velmi nedostatečnou obranu. Poté, co USA najeli na válečnou výrobu a poté, co mobilizovali dostatečný počet vojáků, začali postupně jeden ostrov za druhým od Japonců osvobozovat. Vrchním velitelem amerických pozemních vojsk byl generál MacArthur, který zvolil strategii bleších skoků, anebo taky žabích skoků, někdy se to říkalo. Znamenalo to, že nejsilněji opevněné ostrovy Japonci, kde hrozily dlouhé a krvavé boje, a zároveň některé z těchto ostrovů nebyly až tak strategicky důležité, Američané prostě obešli a soustředili se na ostrovy důležité a k těm obcházeným se vrátili později. Protože velice rychle USA získali naprostou převahu jak na moři, tak i ve vzduchu, ostrovy, na nichž ponechali japonské posádky, neprodyšně uzavřeli námořní blokádou. K jejich dobývání se později vrátím v souvislosti s námořními boji v Tichomořích. Jednou z nejdelších, nejkrvavějších a nejurputnějších bitev svedenou Američany byla bitva o známý ostrov Guadalcanal. A tak se na tuto bitvu podíváme podrobněji. Po obsazení ostrova poměrně silnou, dobře vyzbrojenou a opevněnou posádkou Japonců nastal čas, aby kvůli velice významné strategické poloze ostrova americká vojska na tento ostrov zaútočila. Strategického významu si byl ale vědom i generální štáb japonského císařství, které se snažilo poskytovat posádce co největší zásobování, aby pro císařství tento velmi důležitý ostrov udržela. Bitva o ostrov Guadalcanal probíhala ve dnech 7. srpna 1942 do 7. února 1943 a patřila k nejdůležitější bitvě druhé světové války v Tichomoří. Guadalcanal je součástí Šalamounových ostrovů. Bitva zde probíhala jak na souši, ve vzduchu, ale také i na moři. Jednotky námořní pěchoty Spojených států zahájily vyloďování ráno 7. srpna 1942 a to jak na ostrov Guadalcanal, tak i na sousední ostrovy též obsazené Japonci. Byl to ostrov Tulagi, Gavutu a Tanambogo. Kromě Guadalcanalu byly japonské posádky na ostatních ostrovech Šalamounových ostrovů slabé a americká námořní pěchota neměla problémy porazit a zlikvidovat jejich odpor. Ovšem, jiné to bylo na Guadalcanalu. Tam Japonci postavili letiště a ohrožovali a narušovali zásobovací trasy mezi USA a Austrálií. A právě proto její spojenci potřebovali také nejen ostrov, ale především letiště. Rychlé vylodění pod mohutnou palbou stovek děl doprovodných lodí Japonce tak překvapilo, že při vyloďování vůbec nekladli odpor a spojenci dosáhli rychle značných úspěchů. Mimo jiné obsadili i japonské letiště, které bylo pojmenováno po majoru Loftonu Hendersonovi, veliteli námořních pěšáků, který padl hrdinskou smrtí v bitvě u Midway. O té budu ale hovořit později. Toto letiště však bylo velmi důležité pro Japonce i pro své vlastní zásobování, především velké základny na Rabaulu. Teprve poté se Japonci zmohli na odpor, když už ztratili letiště a začali podnikat na letiště jeden krvavý útok za druhým. První útok, dne 18. srpna, američtí pěšáci odrazili. Ale při dalším, bylo to dne 13. září,
se Japonci dostali až na letniční plochu a jen nezměrným úsilím a za cenu velkých amerických ztrát byli nakonec vyhnáni. Další mohutný útok Japonců proběhl ve dnech 24. a 25. října a byl to nejkrvavější boj na obou stranách. Japonci byli odraženi, ale boj ještě zdaleka nekončil. Japonci, kteří byli zásobováni pravidelně konvoji japonských válečných lodí, Američané tyto konvoje pro jejich pravidelnost nazvali Tokijským expresem, neustále útočili, a to až do té doby, kdy při jedné z mnoha námořních bitev byl Tokijský expres poražen a pak zásobování Japonců ustalo. Součástí bitvy o Guadalcanal proběhlo i několik tvrdých námořních střetnutí, ale jak jsem již několikrát říkal, bitvám na mořích se budu věnovat později a podrobně. Po porážkách v námořních bitvách, kdyby byly potopeny všechny lodě přivážející posily, se Japonci rozhodli z ostrova odejít. Zbytek vojáků evakuovali 7. února a bitva o Guadalcanal tak 9. února skončila naprostým vítězstvím amerických vojsk. Pro upomínku, bitva trvala od 7. srpna 1942 do 9. února 1943. Na straně spojenců bojovalo mimo USA více států. Byli to vojáci Austrálie, Nového Zélandu, Britského impéria, ale také vojáci z Tonga a Fidži. Proti ním stálo vojsko Japonska. Vrchním velitelem pozemních bitev byl z americké strany Alexander Vandergrift. Na moři velel admirál William Halsey a pomáhali jim 4 další američtí velitelé a dalším spojencům velel Brit Victor Crutchley. Na straně spojenců bojovalo 60 tisíc vojáků v pozemních bitvách, na straně Japonců 36 200 vojáků. Spojenci ztratili 1768 vojáků amerických, 4911 námořníků, 420 letců a 4 letci byli Japonci zajati. Spojenci přišli o 29 lodí a 615 letadel. Japonci měli 25 600 mrtvých a velmi mnoho z nich zemřelo na konci bitvy při sebevražedných útocích. To vše na souši. Dále pak ztratili 3543 námořníků, 1200 letců a dalších 1000 letců bylo po sestřelení vyloveno z moře a zajato. Japonci přišli o 38 lodí a o 880 letadel. Bitvou o Guadalcanal skončilo pro Japonce období vítězství. Válečná mašinerie USA se rozeběhla na plné obrátky. Podle zákonu bylo mobilizováno stále více vojáků a Japonsko se dostávalo postupně do pozice slabšího ze dvou protivníků. Po porážce na Guadalcanalu, a opět záměrně nehovořím o předešlých porážkách v námořních bitvách, které sice s těmi pozemními úzce souvisejí, ale chci si je nechat na samostatné části, neboť válečné střety jak v Atlantiku, tak i v Pacifiku jsou z historického hlediska velice zajímavé. Takže japonské pozemní síly se stále častěji střetávaly s těmi spojeneckými. Nastávající rok 1943 se tak pro Japonce nezačal vyvíjet podle jejich představ. Již 2. ledna 1943 se spojenci vylodili u Buny na Nové Guineji a postupně japonská vojska vyháněli z ostrova. Téhož roku, bylo to 4. září, se spojenci, převážně Američané a jen nevelké oddíly Australanů a Novozelanděnů, vylodili u Salamui a situace se opakovala. Japonci se sice snažili přisunout posily, ale utrpěli velkou porážku v námořní bitvě v Bismarckově moři. Stejně tak se začal nejdříve zpomalovat, potom zadrhávat i postup vojsk v Číně, která se konečně dokázala alespoň trochu zmobilizovat a postavit se na odpor. V roce 1943 tak Japonci postupovali jenom v Barmě, ale tento postup nemohl přehlušit drtivé neúspěchy v mnohem důležitějších destinacích. Jednou z bitev byla i bitva o Taravu,
jeden z Tichomorských ostrovů, a my se na tuto bitvu podíváme podrobněji. Při postupném obsazování Tichomorských ostrovů a vybudování na nich vojenských základen a opevnění pro posádky byl obsazen Japonci ostrov Tarawa. Při postupném dobývání ostrovů Američany při taktice, kterou stanovil vrchní velitel pozemních operací v Tichomoří MacArthur, tedy tzv. Žabích skoků, kdy byly nejdříve obsazovány strategicky důležité ostrovy a ty méně strategicky důležité byly odříznuty od zásobování a ponechány svému osudu do té doby, kdy došel čas i na dobytí těch méně důležitých ostrovů. A jedním z těch důležitých byla právě Tarawa. Dne 20. listopadu 1943 připlul před ostrov mohutný svaz válečných lodí Spojených států a po několik dnů a nocí bez přestávky zasypával celý ostrov mnoha tunami střel z lodních děl. Teprve potom se vyrodilo 18 600 příslušníků americké námořní pěchoty na třech různých plážích označených jako Červená 1, 2 a 3. Japonci měli na ostrově vybudované betonové a velmi důmyslně zkonstruované bunkry, ve kterých se nacházelo 4800 japonských vojáků. Ku podivu, tyto bunkry vydržely ohromné ostřelování velkými lodními děly a jejich posádky urputně bránily Američanům ve vylodění. Samotné vylodění bylo velice stížené tím, že vyloděvací plavidla se nedokázala dostat přes pobřežní útesy obklopující ostrov. To mělo za důsledek, že američtí námořní pěšáci se museli dlouho brodit mělčinami bez možnosti jakéhokoliv krytí a stávali se tak snadnými cíly pro střelbu obránců. První oddíly se na pláže přece jenom probily 5 minut před 9. hodinou raní. Okamžitě zahájili minutovou palbu na japonské bungry a již 9 hodin 5 minut byl na Červené pláži jedna celý prapor a v 9.20 se podařilo uchytit se i pěšákům na Červené 3. Největší ztráty Američané utrpěli na Červené pláži 2. Vojáci si okamžitě zbudovali okopy ve tvrdém korálu a očekávali obvyklý prudký japonský protiútek, ale žádný nepřišel. To byl den bojů první, tedy 20. listopadu. Následující den se pěšáci snažili se probojovat do blízkosti bungrů, aby mohli nasadit velmi účinné plamenomety, ale nedařilo se jim prolomit japonskou obranu. Velitel výsadku Smith proto požádal křižníky, aby opět zahájili palbu na japonské bunkry a upřesnili jejich pozice. Mezitím dostali mariňáci novou zásobu munice a tak pod ochranou mohutné palby přešli do útoku. Do večera prošli celým ostrovem a rozdělili tak celistvou japonskou obranu na dvě části a zároveň se podařilo dovést na ostrov i první děla. Opět očekávali japonský noční útok, ale velitel ostrova Shibizaki na něj už neměl síly. Zároveň odeslal do Tokia depeši, že přesná dělostřelba zničila většinu jeho těžkých zbraní a že se na zítří pokusí o poslední výpad. V den 22. listopadu probíhaly po celém ostrově prudké boje, ale Japoncům pomalu docházela munice a tak mariňáci čistili ostrov metr po metru granáty, náložemi a plamenomety. Na ostrov se dopoledne v tento den, tedy 22. listopadu, nechal přepravit i vrchní velitel operace Julian C. Smith a nařídil, aby mořské včely, jak se říkalo ženistům působícím v Pacifiku, začaly budovat letiště. V noci pak přišel poslední zoufalý japonský protiútok. Byl veden ve třech vlnách, ale Japonci nedosáhli nic. Přinesli jenom stovky padlých japonských vojáků. Dne 23. listopadu byly zlikvidovány poslední dva malé ostrůvky japonské obrany, kde se bránilo posledních 500 Japonců a odpoledne byl ostrov dobyt. Zároveň další výsadky dobyli i Japonci obsazené okolní atoly. Bitva o ostrov Tarawa trvala jen od 20. do 23. listopadu 1943 a skončila jednoznačným vítězstvím Američanům. Jak jsem již říkal, vrchním velitelem amerických námořních pěšáků byl generál Julian C. Smith, Japonců velel Keiji Shibizaki. Američanů se vylodilo 36 tisíc vojáků, japonských vojáků bylo 119 tisíc japonských a 1270
ozbrojených korejských dělníků, kteří při napadení dostali zbraně a museli posádku posílit. V této bitvě bylo zabito 1000 amerických mariňáků a 2296 jich bylo zraněno a dále zemřelo při námořních střetech 687 námořníků. Japonci byli téměř všichni zabiti. Zajato bylo pouze 17 japonských vojáků a 129 Korejců, kteří při vlastním útoku zahodili zbraně a nechali se zajmout. Po vítězství na Guadalcanalu a dobytí ostrova Tarawa postupovali spojenci Šalamounovými ostrovy na sever. 5. června se vylodili na ostrově Nová Georgie, 5. srpna na ostrově La Vella a 1. listopadu na ostrově Bougainville. Během tohoto tažení se uskutečnila celá řada námořních bitev, o kterých, jak už jsem několikrát říkal, si budeme povídat později. Ve Středním Pacifiku došlo ke spojeneckému vylodění na Gilbertových ostrovech a do 23. listopadu byl dobyt atol Makin a nikde však bitvy neproběhly tak krvavě jako na Taravu. Americké ponorky v této době zcela ovládly většinu Pacifiku a doslova masakrovali japonské obchodní loďstvo, na což Japonci nedokázali najít odpověď ani své lodi jinak zabezpečit. Jejich obsazené ostrovy tak nedostávaly žádné zásoby. Nebylo možné vyměnit či posílit posádky a tak evakuace poražených nebo zcela vyhledovělých posádek ostrovů museli provádět mohutné svazy válečných bitevních lodí, které ale zatím chyběly tam, kde se lámal chléb v průběhu války v Tichomoří. Zásluhou potápění obchodních lodí vozících Japonců tolik potřebné suroviny vedlo k tomu, že se začala hroutit jejich výroba válečných potřeb. Vzhledem k množství amerických letadlových lodí a především letadel na nich, začali mít Japonci velký nedostatek nejen letadel, ale i pilotů, protože sáhli k systému útoků na americké lodi formou pilotů sebevrahů kamikadze. Japonsko v této době již začalo pociťovat celný nedostatek pohonných hmot. Podívám se nyní na několik bitev o Tichomořské ostrovy, které přinesly samozřejmě vítězství spojencům. Jednou z prvních byla operace Forager, což bylo tažení na ostrovy Mariany a Palau. Právě Mariany byly strategicky velmi důležité, neboť mohly sloužit jako odrazový můstek při útoku na samotné Japonsko. Mohly by z jejich vybudovaných letišť startovat dálkové bombardéry B-29 na japonská města a továrny. Cílem tažení na Palauské ostrovy bylo získání letišť, vybudovaných Japonci, ze kterých mohlo být ohroženo blížící se vylodění na Filipínách. Ze strategického hlediska byla operace Forager srovnatelná s operací Overlord, která v téže době probíhala na evropském válčišti. Při obsazování Marian proběhly boje o Saipan, o Guam a Tinian. A tak se na to podívám. Saipanu se Japonsko zmocnilo již za první světové války a od roku 1922 byl japonským mandátním územím. Při osvobozování Tichomořských ostrovů byly prováděny buď bleší skoky, někteří historikové je nazývali žabými skoky. Na řadě měl být ostrov Truk, ale Saipan byl důležitější a tak Američané prozatím Truk vynechali. Dne 5. června 1944, tedy jeden den před zahájením operace Overlord v Evropě, vyplul mohutný invazní svaz z Pearl Harboru k Marianám. 4 dny před útokem podnikl 58. operační svaz admirála Marka A. Vischera na Mariany mohutný nálet. Skupina stíhačů z letadových lodí zničila překvapeným Japonskům více než 150 letadel na zemi a vypálila tak první salvu mariánského střílení krocanů, jak Američani později operaci nazvali, která zcela zdecimovala japonské letectvo. Pak mohutná lodní děla začala Saipan ostřelovat, ale stejně jako další mariánský ostrov Tinian začalo dne 13. června. To bombardování zcela zničilo japonské postavení na pobřeží
ale důkladně vybudovaná opevnění uvnitř ve vnitrozemí se zničit nepodařilo. Zjistili to američtí žabí muži, kteří se v noci utajeně vydali na průzkum. První mariňáci ze 2. a 4. divize námořní pěchoty vstoupili na břeh ostrova velmi brzy ráno 15. června 1944 a do setmění se jim podařilo i přes tuhý odpor Japonců vybudovat 2 předmostí. Jakmile se předmostí začalo opevňovat, provedli Japonci silný protiútok za pomoci tanků a bylo jich dost. Ale opět zaúřadovali válečné lodi, které přesnou dělostřelbou většinu tanků zničily. I přes neustávající boje se Američanům podařilo vylodit posily. Byla to celá 27. divize a za její účasti se rozvinul mohutný útok. Těžké boje pokračovaly po celý týden, při nichž bylo zničeno jedno ohnisko obrany za druhým a po 10 dnech bojů měli Američané pod kontrolou téměř všechny klíčové body na ostrově, ale Japonci se přesto nevzdávali a bojovali takřka do posledního muže. Celý ostrov pak Japonci ovládli až po 3 dalších týdnech tuhých bojů. Obsazení ostrova však provázela tragédie japonského civilního obyvatelstva, které bylo proti americkou propagandou tak vystrašené, že těsně před obsazením zbytku ostrova Američany se přes 10 000 japonských civilistů, možná jich bylo víc, rozhodlo raději spáchat sebevraždu skokem z vysokých útesů, než aby se nechali zajmout. Filmové záběry amerických dokumentaristů, kteří byli u všech akcí americké armády všude po světě, toto tragické divadlo ukázali na filmovém pásu. Bylo vidět, jak se z útesů vrhají i mladé maminky, držící v ruce i 2 malé děti. Strašné. A to jen kvůli strachu ze zajetí. Ono dobývání Saipanu se ale neobešlo bez tragédie ani na americké straně. Během soustředění invazních jednotek na Havaji, kdy se vojáci trénovali na vylodění, došlo 21. května 1944 v západním bazénu Pearl Harboru k explozi tankové výsadkové lodi USS LST 353. Následné požáry a další exploze pak vedly k potopení 6 výsadkových člunů a ke smrti 163 mužů, kteří zahynuli ještě dříve, než když se vůbec dostali do válečné vřavy. Boj o ostrov Saipan trval od 15. června do 9. července 1944 a bojovali v ní pouze Američané proti Japoncům. Americkým lodím vezl admirál Richmond K. Turner, pozemním jednotkám pak Howland Smith. Japonským lodí velel veterán od Pearl Harboru Chuichi Nagumo a další admirál Takeo Takagi. Oba dva v mnoha námořních bitvách, které se v okolí strhly, zahynuli. Pozemním vojskům Japonců veleli Yoshitsugu Saito a Matsuji Ijuin. Zatímco Saito padl v boji, Ijuin po prohře spáchal rituální sebevraždu seppuku. Někdy se tomu říká i harakiri. Na straně Američanů bojovalo 71 tisíc mužů, japonských vojáků bylo 31 tisíc, ale na ostrově bylo velké množství japonských civilistů. Američané měli 2949 mrtvých a 10 364 zraněných vojáků. Japonci měli 24 000 mrtvých, 3612 nezvěstných a 1780 zajatých vojáků. Při bojích zahynulo nebo spáchalo sebevraždu však přes 22 000 civilistů, především Japonců. Dalším ostrovem, který dříve patřil USA a byl z počátku války dobyt Japonci, který přišel na řadu, byl Guam. Fakticky to byla tedy druhá bitva o tento ostrov. Zatímco tu první USA velmi slabé a nevyzvyčené prohrály, ta druhá bitva již byla o něčem naprosto jiném. Guam byl velmi strategicky důležitý, protože z něho, respektive z jeho letišť, pak dálkové bombardéry B-29 bombardovali Japonsko, včetně Tokia. Kvůli informaci, že Japonci, podobně jako USA, již předtím rozluštili tajný kód,
přistoupili při této operaci Američané k tomu, že jako spojovací důstojníky vycvičili Indiány kmene Navajo. Nebylo totiž nutno radiové zprávy v mluveném slově komplikovaně šifrovat, protože řeči kmene Navajo nebyl schopen rozumět nikdo, kromě samotných Indiánů tohoto kmene. A tak jak u vysílaček, tak i přijímaček seděli pouze Navajové, kteří se normálně bavili a potom vše přeložili slova od slova do angličtiny. A Japoncům znalost kódu nebyla vůbec nic platná. Původně Američané plánovali vylodění na Japonci ovládaném ostrovu Guam 18. června a japonské tajné služby tento termín oznámili do Tokia, ale zabránili tomu dvě skutečnosti. Za prvé, výsadková jednotka, byla to 27. pěší divize, která byla určena jako záloha na Guam, byla vázána dlouhodobějšími boji na Saipanu, takže musela být nahrazena 77. divizí, která ovšem musela projít výcvikem na charakteristiku Guamu, což si vyžádalo čas. Druhou skutečností bylo nebezpečí přítomnosti silného japonského svazu bitevních lodí právě v blízkosti Guamu. Proto bylo stanoveno datum vylodění na 21. červenec. Japonci ovšem tento čas plně využili k horečnému opevnění ostrova. Velitel jižního útočného svazu kontradmirál Connolly zahájil již 8. července systematické ostřelování ostrova bitevními loděmi, které do této doby nemělo obdoby. Domníval se totiž, že 50% všech obranných postavení při pobřeží bude tímto dlouhodobým a masivním ostřelováním zničeno. Zároveň již od 28. června pravidelně na Guam útočili i letouny B-29. Byly to letouny 28. operačního svazu viceadmirála Mitchera, které zasahovaly bombardováním i do oblasti, kam dělostřelba bitevních lodí nemohla dosáhnout. Dne 21. července v 5:30 ráno zahájila děla bitevní lodi USS Pennsylvania a dalších křižníků a torpédoborců palbu na vyloďovací pláže a jejich okolí. V 16:15 přiletěly první bombardéry a o hodinu později provedlo 88 stíhaček a dalších 115 bombardérů nálet na ostrov. Bylo přesně 7 hodin ráno, kdy se první oddíly nalodili na oboživelné traktory a vyrazili k plážím. Před 8 hodinou již byly 3., 29. a 9. pluk 3. divize námořní pěchoty vyloděny a setkali se s velmi tuhým odporem. Těžké boje trvaly až do poledního, kdy se vylodili první americké tanky a polní děla a s nimi se mariňákům podařilo dobít velmi důležitý hřeben nad vyloďovací severní pláží a postoupit dále do vnitrozemí. Na jižních plážích sice byl příznější terén, o to však houževnatější zde byl japonský odpor. I zde se za pomocí těžké bojové techniky podařilo odpor zlomit a postoupit kilometr do vnitrozemí, kde byly dobytá vesnice Agat. Odpoledne se pak vylodil 305. pluk 77. pěší divize jako podpora, ale objevily se ohromné zásobovací potíže především na jihu, kde došlo zásluhou přesné palby Japonců ke ztrátě většiny vyloďovacích plavidel, takže útočníci jednotky neměli munici. Útoky se zastavily. Po celonoční usilovné snaze se vyloděné jednotky podařilo zásobit vším potřebným, a to i přesto, že na povel generál poručíka Takačiny zaútočil japonský 38. pluk společně s tanky a děly na americké pozice. Naštěstí se ještě před ním americké jednotky podařilo zásobit dostatečným počtem munice do všech zbraní, včetně tanků a děl, takže za cenu velkých ztrát byl japonský útok odražen a za několik hodin dalších těžkých bojů. Byla to poslední akce 38. japonského pluku, protože po této akci byl při následném americkém protiútoku zcela rozprášen. Další dny, tedy 22. a 23. července, využívali Američané ohromné palebné převahy a postupně zatlačovali bránící se japonské jednotky hlouběji do vnitrozemí.
A právě 23. července začal generál poručík Takačina shromažďovat zbylé síly k poslednímu protiútoku. Ten byl zahájen v noci z 25. na 26. července. Sebevražený protiútok byl však odražen. Japonci při něm ztratili 3200 mužů a nedosáhli vůbec žádných významných úspěchů. Neúspěch byl zaviněn tím, že japonské tanky zabloudily v džungli a k útoku pěchoty se vůbec nedostavili. Tragická chyba koordinace japonských velitelů. Na jihu začala první prozatímní brigáda obsazovat poloostrov Orote. Dne 24. července tam obklíčila 2,5 tisíce japonských vojáků, kteří opět posilněním velkým množstvím saké podnikli sebevražený protiútok, který skončil na amerických hlavních mnohdy rozpálených do běla japonským masakrem. Potom, bylo to dne 29. července, byla opět na orotském letišti vztyčena americká vlajka, která byla Japonci stržena 10. prosince 1941, kdy tento ostrov dobili. Američané pak postupovali na Guamu a 27. července se spojily divize postupující jak ze severu, tak z jihu ostrova a Japonci byli vytlačeni do severní části ostrova, kde neustále kladli odpor. Při útoku Shermanů byl zabit generál poručík Takashina a velení převzal generál poručík Obata, ale ani on však nezabránil postupu mariňáků, kteří dne 31. července vstoupili do hlavního města Guamu a Agany. Tam však již byl odpor zdecimovaných Japonců velmi slabý. Problém však spočíval ve velikém množství nakladených japonských min, což zpomalovalo postup hoře Santa Rosa, kde byl poslední japonský odpor. Generálmajor Geiger proto hnal co nejrychleji své jednotky za Japonci, aby se nahoře nestačili důkladně opevnit. Dne 2. srpna bylo obsazeno letiště Tian. 8. srpna dosáhly americké jednotky výběžku Rytidian, nejsevernější část ostrova, a dne 10. srpna ohlásil generálmajor Geiger ostrov Guam za dobitý. Jenomže toto prohlášení bylo předčasné. Právě 10. srpna objevila americká hlídka silné opevněné postavení Japonců u hory Mataguas, kde bylo velitelské stanoviště generál poručíka Obaty. Následná silná minometná palba a útok znamenal porážku Obaty a 11. srpna bylo i toto místo dobyto. I přes ukončení organizovaného odporu Japonců zůstávalo stále na Guamu 10 tisíc japonských vojáků, kteří zpočátku vedli partizánskou válku a přepadali Američany, kde jen mohli. Museli se však stále více potýkat s hladem, nemocemi, ale i nedostatkem střeliva. A až do konce války se tak Japonci potulovali po ostrově a vázali na sebe poměrně značné americké síly. Mnoho jich v gerilové válce padlo a v roce 1945 po kapitulaci Japonska se jich ještě plných 1130 Američanů vzdalo. Někteří z Japonců však nevěřili, že je po válce. Nevzdali se a bojovali i nadále. A někteří z nich i po mnoho let. Nakonec se přece jen všichni vzdali. Ale bylo to až v době, kdy už bylo taky 15 let po válce. Bitva o Guam trvala od 21. července do 10. srpna 1944. Vrchním velitelem Američanů byl Roy Geiger. Japoncům nejdřív velel Takeshi Takashina, po jeho smrti pak Hideyoshi Obata, který při obraně posledního svého velitelského stanoviště padl také. Američané útočili s 36 tisíci muži, Japonci měli na Guamu 22 tisíc vojáků. Američané v této bitvě měli 1747 mrtvých a 6053 zraněných vojáků. Japonci měli 18 040 mrtvých a zraněných a 485 zajatých vojáků. V poslední fázi amerického tažení na Marianách byla bitva o Tinian. Jednalo se o mnohem úspěšnější operaci než v bitvách o Saipan a Guam. Po dobití ostrova byl celý přebudovan na leteckou základnu a právě z Tinianu startovali v srpnu 1945 z letiště, a tedy na Tinianu, obě letadla,
která svrhla atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki. Po dobytí Saipanu a Guamu zbyly na Mariánách dva nedobité ostrovy, Tinian a Rota. Rota byla prakticky neutralizována letecky, takže se vylodění soustředilo na Tinian. Ten měl velký význam. Ze všech ostrovů na Mariánách byl totiž nejméně hornatý a poskytoval tak skvělé místo na vybudování veliké letecké základny. Navíc byl Tinian jen 3 míle vzdálen od Saipanu a znamenal obrovskou hrozbu, protože japonská děla Saipan, již Američany dobitý, mohla z Tinianu pohodlně ostřelovat. I přesto, že jinak byl ostrov nejméně hornatý, pobřeží bylo plné útesů, mnohdy i 30 metrů vysokých. Byla zde pouze 2 vhodná místa a před invazí vylodění američtí žabí muži po prozkoumání doporučili 2 pláže, označené jako Bílá 1 a 2. Den vylodění byl stanoven na 24. července a k útoku byly určeny 2. a 4. divize námořní pěchoty. Z té hodiny raní byl zahájen fingovaný útok demonstračního oddílu poblíž města Tinian. Japonský velitel, plukovník Ogata, si myslel, že k vylodění dojde právě tam, a proto k městu přemístil urychleně větší počet vojáků. Když pak 7:30 začal útok na Bílých plážích, nebylo tam dostatek sil, aby vylodění zabránili a nebo alespoň zpomalili. Na pláži Bílá 1 nebyl žádný japonský voják, takže mariňáci bez problémů postupovali do vnitrozemí ostrova. Na pláži Bílá 2 však byly 2 japonské betonové bungry, ze kterých Japonci neustále děli a minomety stříleli na americké vojáky. Přesto bylo do večera na ostrově již 15 000 Američanů. V noci z 24. na 25. července provedli 2 japonské prapory za podpory tanku protiútok ve 3 vlnách. Jenomže blízké americké torpedoborce silnými světlomety osvětlili krajinu a Japonci tak byli pro americké kulomety snadnými terči, takže útok byl bez problémů odražen. 5. července se na ostrov vylodila 2. divize námořní pěchoty a začal rychlý a nezatržitelný postup amerických sil ostrovem. Již den poté, tedy 26. července, bylo obsazeno japonské hlavní letiště u výběžku Uši a celá severní strana ostrova. Mariňáci se obrátili k jihu ostrova a pokračovali tím směrem. Odpoledne 30. července bylo obsazeno město Tinian a poté hned americké minolovky vyčistili Sunharonskou zátoku a její pláže se tak staly hlavním výkladištěm zásob všeho druhu. Závěrečný útok Američané provedli ve dnech 31. července a 1. srpna, kdy se vypořádali se silným odporem Japonců. Už právě 1. srpna Japonci podnikli poslední organizované protiútoky, které však byly odraženy pomocí děl a minometů, a ještě téhož dne, tedy 1. srpna v 18:00, prohlásil generál major Schmidt ostrov Tinian za dobitý. A opět se zde stalo to, co na jiných tichomorských ostrovech. Mnoho japonských vojáků se nevzdalo. Pokud měli munici, prováděli gerilovou válku a pak se většina z nich, když jim došly potraviny i náboje, zabila sama. Ale byly i případy, že zde na Tinianu přežívalo několik japonských vojáků v naprostém osamocení a neustálém ukrývání i dalších 20 let. A když pak jednoho takového nešťastníka přece jenom dopadli, za Boha nechtěl věřit tomu, že se japonské císařství Američanů vzdalo už před tolika lety. Toto americké vítězství dosáhlo 30 000 amerických mariňáků proti pouhým 4 700 japonských vojáků a 4 110 japonským námořním pěšákům. Američanům velel generál Harry Schmidt a Japoncům na místě plukovníka Kyoichi Ogata, i když vrchním velitelem na celých Mariánách byl generál Kakuji Kakuta, dalším velitelem byl Goichi Oya. Všichni 3 boje nepřežili. Američané měli pouze 328 mrtvých a 1571 zraněných vojáků. Japonci měli přes 8010 mrtvých a jenom 313 vojáků bylo zajato. Další z celé řady bitev o Tichomorské ostrovy je bitva o Peleliu.
Ačkoliv se jednalo jenom o malý korálový ostrov, bitva o něj byla mnohem těžší a významnější nežli bitvy o mnohem větší ostrovy. Bylo to proto, že japonský velitel plukovník Nakagawa Spelelia udělal doslova pevnost. A proč tento ostrůvek Američané vůbec obývali? Protože na něm Japonci vybudovali letiště, které by v jejich rukou mohlo významně ovlivnit boje na Filipínách. Podle vrchního velitele amerických pozemních sil Williama H. Rupertse měla bitva skončit po 3, možná i po 2 dnech. Nakagawa však byl skvělý strateg a taktik. Jako jeden z prvních velitelů opustil zkostnatělou představu velení japonských sil, že nejlepší obranou je útok, a rozhodl se vést zdržovací válku. Podobnou totiž vedli Němci v Evropě od doby, kdy je Rudá armáda začala vyhánět ze své země. Po celém ostrově byly vybudovány bunkry, zákopy a kulometná hnízda a pohoří Umurbrogol na severu ostrova se stalo jednou velkou pevností protkanou bunkry, chodbami, kulometnými pozicemi a děly. Dne 15. září 1944 se na Peleliu vylodili první jednotky první divize námořní pěchoty a čekal je nelítnostní boj. I přes tvrdošínou obranu se přece jenom Američanům podařilo vyhnat Japonce po 2 týdnech neskutečně tvrdých bojů z jižní a západní části ostrova a ovládnout letiště. Pak přišly další krvavé boje o severní výběžek ostrova a pohoří Umurbrogol, jemuž marináci dali příhodný název Hřeben krvavého nosu. Do konce října se mariňákům nepodařilo Japonce porazit. Potom byli staženi a na jejich místo nastoupila armádní pěchota z 81. pěší divize. Pěšáci též sváděli tuhé a krvavé boje a nakonec se až koncem listopadu podařilo pěšákům japonské jednotky potlačit. Bitva o Peleliu patří k nejkrvavějším střetům v dějinách americké námořní pěchoty. Bitva o tento malý korálový ostrůvek Peleliu trvala od 15. září do 27. listopadu 1944. Vrchním velitelem Američanů byl William H. Rupertus, japonským velitelem byl Kunio Nagawa, který v bojích se svými vojáky padl. Američané útočili ze 17 490 mariňáky, které později vystřídali armádní pěšáci a bylo jich zde 10 994. Japonci se bránili s 11 000 muži. Americká námořní pěchota měla 1252 zabitých a 5274 zraněných, ale i ztracených, tedy nezvěstných, což znamená jedině, byli zabiti, ale do administrativy se nedostali jejich identifikační štítky. Armádní pěšáci měli 1794 zabitých a 8010 zraněných nebo nezvěstných. Japonci byli prakticky vybiti. Padlo jich zde 10695 a jenom 202 jich bylo zajato, a to ještě pro jejich zranění. Stalo se zde i několik případů, že těžce raněný japonský voják, který se již nemohl pro zranění pohybovat, čekal, až se k němu přiblíží Američané a pak se granátem i s nimi vyhodil do vzduchu. Nejhorší přitom bylo, že Japonci zabíjeli i americké zdravotníky, kteří se jim snažili pomoci. I to se v téhle části světa v boji druhé světové války dělo. Ale o dalším průběhu války v Tichomoří si opět řekneme až za týden.